Jo, a je tam. Koukej na aj, hele, koukej na aj, koukej. Koukej na aj. Manu! Nebude Moana, teď se koukej na aj. Tata! Jo, že jo. Moana! Jo jo, je Moana. Karla! Karla. Dobrý den, tak my vás vítáme na naší poslední vánoční vesnice. Ještě teda bude jedna jarní a slavnostní rozloučení. Za všechno moc děkujeme za celý rok 2019. Přejeme vám s Románkou nového roku hlavně zdraví, pohodu. Ať vám s těma mamánkama v té základce všechno vyjde tak, jak byste si přáli. Vánoce prožijte v klidu, bez úrazů a my otvíráme školku zase druhého. Kdo by měl zájem druhého na hlásí, jinak 6.